Většinou se spolu setkáváme na návsích vesnic při natáčení našeho seriálu Poznávejte s námi a dnešní pořad nebude výjimka. I když se dnes podíváme do několika zajímavých míst, nebudeme poznávat jejich historii a turistické zajímavosti. Dnes spolu poodhalíme některá tajemství Vánoc. Dnes už je náměstí prázdné a děti, co zpívali na pódiu, už sedí dávno v teple doma. Nakupování na vánočních trzích k svátkům neodmyslitelně patří, ale my pro tentokrát tuto kapitolu přeskočíme. Nás čekají v Podhoráckém muzeu, kde mají už od listopadu výstavu Vánoční stromky v proměnách času. Stromky i zdárky jsou schovány za plexisklem, protože touha posadit se za stůl a vychutnat si pohodu třeba Vánoc 19. století by mohla být silnější než vy. I naše kamera musela nakukovat do vyzdobených pokojů spoza skla. Naštěstí se nám podařilo na vernisáži zachytit autorku výstavy Veroniku Hrbáčkovou z Olomouckého muzea, která nám pomůže poodhalit některá tajemství tohoto symbolu Vánoc. Úplně prvotně byly vánoční stromečky k vidění asi v kostelích a potom na šlechtických sídlech. Samozřejmě s tím, že v 16. století církev v tom vánočním stromečku spatřovala samotného Ježíše Krista. Tím, že ten stromeček byl ozářen drobnými světýlky, svícemi, to všecko symbolizuje věčnost a život Ježíše Krista. Jak jsem vám na začátku slíbila navštívit nějaká zajímavá místa, tak teď jsme na jednom z nich. Stojíme na Dobravnickém náměstí a za námi se tyčí k nebi věž místního kostela. I když je samotný farní kostel Povýšení svatého kříže z poloviny 16. století zajímavá stavba, my jsme tu kvůli něčemu jinému, a to je poselství Vánoc. Yeah.
Pásmo poselství Vánoc vzniklo v minulém roce a v Tišnově mělo premiéru až 9. ledna. Jeho autor Zdeněk Vašíček uvedl v minulosti i pořady Vánoční chrámové dílo a Adventní chrámové dílo. Vánoční poselství je na rozdíl od jeho předchůdců mnohem komornější a základní umělecká škola s ním byla například i v partnerské Sereti. Přišlo si k nám je zolátko, ty rozmilé pacholátko, bychom tak my živí byli, z pravé cesty nezbloudili. Přišlo si k nám je zolátko. To, že jsme zpátky v ulicích Tišnova, neznamená, že náš pořad končí. Právě naopak. Teprve teď předám slovo Veronice Hrbáčkové, která nám na výstavě slíbila povídání o historickém vývoji vánočního stromku. Žáci základní umělecké školy vám sdělí svoje vánoční poselství a vy si u toho můžete vychutnat záběry zasněženého Tišnova. Tímto se s vámi pro letošek definitivně loučím a přeji vám příjemné prožití vánočních svátků a mnoho štěstí do nového roku. Vánoční stromeček, jeho zdobení je nejmladším atributem slavení Vánoc u nás. Jeho stáří nesahá za hranice 19. století a poprvé byl u nás viděn asi na veřejných prostranstvích ve 40. letech 19. století, kdy se v Praze organizovaly různé dobročinné akce, především to byly takzvané ošacovací akce, které se potom později jmenovaly jako slavnosti vánočního stromku. A při těchto příležitostech se obdarovávaly především chudé děti oblečením a drobnými pamlsky. Vánoční stromeček není lidového původu a není ani českého původu. Byl k nám importován z Německa a především se o jeho rozšíření zasloužily měšťanské vrstvy. První výzdoba v těch bohatších rodinách vypadala asi tak, že se především vytvářely různé květiny z papíru, potom se na stromeček věšely loutky, což bylo zajímavé, a dále také kromě sušeného ovoce samozřejmě ořechy a jiné papírové ozdoby. Do 20. století byly stromečky zdobeny spíše přírodně a vlastně tím, co dům dal, nebo co si lidé vymysleli, co kde sehnali. Zlomovým rokem je asi rok 1920, téměř přesně, kdy u nás se rozmáhá především sklářský průmysl a odděluje se odvětví výroby vánočních ozdob, především, nebo mám na mysli ty skleněné ozdoby, a vzrůstá prostě jejich výroba s tím, že tyto ozdoby jsou také exportovány do zahraničních zemí.
Ten vkus zdobení se od 20. let až po současnost hodně změnil. A to především v tom, že ve 20. letech se zdobilo jednak montovanými korálkovými ozdobami, které se vyráběly v různých těch krkonožských vesničkách v severních Čechách, ale potom i drobnými foukanými ozdobami, které byly buď ve tvaru koule nebo různých figurek. Zhruba potom roku 1989, to je přelomový rok v jakési módnosti, pokud o ní dneska už hovoříme, a sice v tom, že vlastně do roku 1989 jsme byli zvyklí na velice barevné, pestré stromečky, které byly ozdobeny vším možným. Po roce 89 už naše veřejnost nechtěla tuto pestrost nebo v této pestrosti dále pokračovat a začala se směřovat na takový do určité míry jistý stereotyp v jedné nebo dvou barvách. Většinou převládaly v 90. letech barvy červená, stříbrná a zlatá. Samozřejmě s doplněním třeba modré nebo některé jiné další barvy. A v současnosti tento trend stále pokračuje, ale ozdoby by měly být pestré ve smyslu dekoru, aby při pohledu na ten stromeček člověk se měl na co podívat a nemusel se nudit. Samotný stromeček bez ozdob prošel svým vývojem. V 19. století se nejvíce zdobila jedlička, protože jedlička je v podstatě i symbol německého národa jako strom. Takže protože ten stromeček byl k nám importován z Německa, tak vlastně to byla ta první jedlička. Na našem území to byly posléze smrčky a teprve až v roce 1980, na přelomu 70. a 80. let, se objevuje jako nový prvek borovice. A v dnešní době potom už hlavně převládají umělé stromky. Ten trend je dnes dvojí. Buď se zdobí na přírodní stromek nebo na umělý, ale já jsem slyšela v rádiu, že takhle, to byla propagace na živé stromky, že vlastně převládá takové povědomí, že když si koupíme ten umělý stromek, který je na pořád, takže vlastně tím chráníme naše lesy, což není tak docela pravda, protože ty stromečky, ty živé, které se prodávají, jsou uměle, to se nebere z lesů, které vlastně jsou stávající současné, ale ty stromečky se pěstují na plantážích speciálně pro vánoční trhy. Takže tím, že si naopak ten živý stromeček nekoupíme, tím jakoby tomu té plantáži nebo těm trhovcům jakoby škodíme, takže spíš je lepší si koupit ten živý stromeček. Jako paradoxně, že to není ekologický problém, jo, v dnešní době už. Že prostě ty stromečky, tak jak si někdo myslí, že ten umělej vlastně tím šetřím, jo, tu přírodu, není to pravda.